Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Hanč. Pan Petr Hanč, vy jste doktor přírodních věd původně. Ano. Doktor přírodních věd. No, pořád ale... jsem doktor přírodních věd. No ne, já říkám, ale není to hlavní důvod, proč vás pozvali. Jsme rádi, že jste přišel, ale jinak pan Hanč je sběratel medvídků plyšových. Nebo jiných? Většinou plyšových. Jak jste na to přišel, že byste je začal sbírat? No, je to taková docela příhoda, příběh. Je to tak před 10 lety a já jsem v té době měl už několik medvídků, měl teda... Jako doma? Doma, no. To jsme jezdili s přítelkyní, že jo, po Norsko, Island. A to jsme si vždycky jako suvenýr vzali medvídka. Pardon, můžu si půjčit toho medvídka? No. A vždycky jste si vzali jako suvenýr medvídka a pak koupili, jste... Koupili. A třeba on je tenhle něčím jiný, tady má napsáno Erin, on se tak jmenuje. No, každý se nějak jmenuje. No ne, ale... Ano. No a jak něčím jiný? Ne, jestli je něčím jiný, než takový ty, co jsou v hračkárně. To je stejný, to můžu si koupit v hračkárně. No, no, tady nevím, ten byl koupený v second-handu. A jako v hračkářství ta firma se u nás neprodává. Ne, ale to jsou medvíci, které jsou běžně dostupné v těch obchodech pro děti nebo v hračkářství? No, většinou ano. Jo, a vy jste vždycky, když jste někam jeli, tak jste si koupili medvídka jako ano, suvenýr. Jako suvenýr. No. A před těmi 10 lety... Pardon, no, on by u vás, taky se mu by u vás líbilo. Cože? Taky by se mu líbilo u vás, říkám. Že by se mu líbilo u mě? Jak to víte? No, víte, já ho znám. Jo. Jestli to Erinovi udělá radost, ale no tak... A před těmi... Pardon, myslíte, že teď je spokojený? Vypadá dobře. No. Před těmi 10 lety, bohužel, ta moje přítelkyně tragicky zemřela a bylo to, opravdu jsem s tím měl dost velký problémy. Mm. A já jsem teda se rozhodl jednak, že budu pomáhat a začal jsem přispívat na nějaké fondy. Mám třeba adoptovaného chlapce v Keni, chlapce Christofra. Ano, to je potom hezký. Jsem si říkal, tak vyrazím a vyrazil jsem na půl do Santiago de Compostela. Zatím mám několik částí, na to časem dodělám, že jo, tuto pouť. A pak jsem si říkal, měl jsem teda těch asi 15 medvídků, tak co s nimi? A protože to byly medvídci, jak jste říkal, kupování takové v těch obchodech, a sbírka, když chcete dělat sbírku, tak většinou byste měl mít nějaké unikáty, že jo? Ano. Že jako, aby ta sbírka byla něčemu. Ano. Tak jsem si říkal, no tak co? Tak já z těch ty unikáty si udělám sám. Jo, vy jo? Si je vytvoříte sám. A tím, že pardon, vlastně... ale my tady máme vaše medvídky, že jo? Ano. Tak by nám je mohli... Nebo vy je máte tady, ne? Oni nám je přivezou, já tady mám dokumentaci k těm medvídkům. Aha. Jo? A já nevím, myslím... máme tamhle medvídky, tak tam... pojďte se. Já myslím, dotvořit tak... Víte, nám je sebo. Jo? Myslím tak, že když něco pojmenujete, dáte tomu vlastnosti, ano. Tak tím najednou vlastně je to jedno individuum a už to prostě není nějaký sériový medvídek. Jo, takže byste udělal originálně. Tisíce. Tím, že jste takhle specifikoval, ano. Personifikoval. Ano, a můžu se podívat, tak. Nebo co mi doporučíte jako zajímavý? On teda každý se nějak jmenuje. Ano, každý se nějak jmenuje, každý má své vlastnosti tady. A ty třeba... vlastnosti třeba to, jak na to přijdete? Velmi, velmi živý, neklidný, inteligentní. Ne, já myslím, že zrovna Wolfgang Amadeus Mozart takový podobný byl. Pohyblivé končetiny, světlá srst, červené... Jo, to je popis. Ano, bílá to je popis. Košile, červené krátké kalhoty, no tak to je jasné. Hmm. A jídelní návyky. Má rád sladké, čokoládu, zákusky, bombóny, zvláště Mozartovy koule. Hmm. Ano, ano. Ale on se jmenuje Mozart, takže to s tím souvisí. Ano. Aha. A prosím vás, všechny medvídky máte takhle? Ano, všechny Pozor, medvídky. Pozor, tenhle má tady občanku. Všichni mají občanku. Oni mají občanku
To já musím ukázat. To je identifikační karta Republika Medvídkov. Čili oni mají... A to vyrábíte sám, tu občanku? Ano. Tu má každý, kdyby chtěl někam jet nebo něco. No, oni platnost jezdí. Neomezená. Ano, oni jezdějí. Kam? No se mnou jezdějí, na dovolený. A děláte to tak, že jedou po každý jiný nebo všichni? No tak já mám takové některé typy, které mám vybrané. Aha. Dost poslední době jezdí tady ta Zvonimíra. Zvonimíra jezdí hodně. A. Ta se jmenuje Pancová? Paucová. Paucová. Ano. A vy i to jméno jste vymyslel? Ne. To Paucová? To jméno existuje. No ne, ale jak jste na něj přišel? Nebo jak na to přijdete, že tohle je Zvonimíra? No tak já většinou se tak na to podívám, že jo, teď. Jako i tady s tím, že jo, to je v podstatě něco, na styl automatického psaní, jestli jako... Jo, že se podíváte a co... A nějak prostě takhle ty představy, co se vynožej, tak to jak to začnu psát. No a kdybych vám řekl teďko Zvonimíru, abyste tam našel? Zvonimíra se tamhle kouká, že jo, tamhle fialová mašle. Zvonimíra je tamhle ta vpravo. Ano, to ne, je ne, vidět. Ne, patří se... Má náhrdelník z Thajska. Má náhrdelník z Thajska? No, ale to je jako náramek teda, tam to má na patce. Jana, byla byste tak hodná, podala byste mi Zvonimíru, když jste ji tak rychle poznala. Já jsem ji poznala, no. Jo. Kdo to spadnul? Kdo to spadnul? To nevím, jestli to je Patrik, ale je to jeden z prvních Medvídků. A kdo to je? Který? Steve. To je Steve. Patrik je ten malý. Poslal tu pravou. Jako asistentka bych nedělala teda. Jste to britsky vyvraždila úplně tam. Ano. Tak tohle je Zvonimíra, velká parádnice s velkým přehledem o tom, co se nosí, velmi avantgardní ve svém zlevu, pečlivá a obratná. No a tady má... Miluje netradiční jídla, exotické suroviny, nezvyklé kombinace potravin, velmi šikovná kuchařka. A ta jezdí teď hodně teda s váma? Ano. Kde byla? No tak my jezdíme spíš teď po republice. Jo. A naposled jste byli kde? Naposledy to byl Rožumberk. A co to tady má? To je taky takový náramek. Identifikační náramek. To je taky někde cizený. Jo, oni jsou čipovaný vlastně. No, ne. To je někde ciziny, to jsem dostal původně já, nějaký identifikační náramek na nějaký akci. No to jste dostal vy, ale vy jste ho dal Zvonimíře. Ano, no. I tady to, jo, že? Ona má i tady korále. No ona je parádivá. To je z toho Thajska právě. Jo, to má z Thajska. Ano. No a vy jste říkal, že aby ta sbírka měla cenu, že musíte mít nějaký unikát, tak jste jim vlastně všem vybudoval identity, ano. Dá se říct. A víte, který byl první ten medvídek? No tak... Kolik jich je zhruba? Zhruba 500. 500. A právě, jak tady teďka chudák spadnul, ten Steve. Steve, no. Tak to byl jeden... To vypadá... Promiňte, ale vypadá to, že Steve je smolař. No. On je, no, on je chudák taky celý od čokolády, nevím, kdy k tomu přišel. On je od čokolády? Asi je čokoládu, no. A tenhle ten je vzácný. No tak úplně tak ne. To je Paul R. Paul R, ano. A proč R? To je podle toho jsem nejmenoval, že jo, to už si pojmenovala firma. Aha, on se tak jmenuje. Jo, to je firma Stive, která je jednou z předních firm, které vyrábějí medvídky. Jo. Ano. Je to firma, že jo, tam vlastně, oni vyráběli všechno možná zvířata někdy koncem 19. století. A pak ten první zakladatel, navrhl právě tento tvar medvídka, že jo, předtím no, se ty... No, on mě připomíná starý medvědy, předtím... proto jsem hned zkoušel, jestli vručí, protože jsem takhle vyrůstal. No, připomínat tento tvar, že jo, a dokonce toho teddy bear, že jo, to žádali svolení prezidenta Roosevelta. Jo. Jo, protože tam byla taková příhoda, že pan prezident byl na lovu a byla tam medvědice s medvídětem. Ano. A on jako na lovu taky měl zastřelit. A on je nechal. Uh-huh. A jako na památku ty příhody, pak tady ta firma požádala, jestli by teda ty medvídky nově designované mohly pojmenovat po něm. On s tím souhlasil a je nějaký důkaz, že nezastřelil ty medvídky?
To se tak vypráví, ne? To se vypráví, ono jako je otázka, jestli vůbec ty medvídky šel lovit, že jo? No, a... jestli vůbec... Ale tohle... Jestli vůbec ten den byl venku, ne? A to je jedno, prostě tak to vzniklo. Tohle je replika, to je replika prvního medvídka, který brůčel. První co? Já se... To je první typ medvídka, který byl vyrobený, že brůčí. A kolik stojí tenhle? No, ten mě přišel tak na 250 euro. Tenhle stojí 250 euro? No to mručí blbě teda! Na 250 by měl aspoň mluvit trošku. No, tak jako ono, může být rád, že aspoň mručí. No tohle je zvuk za 5000, jo? Ne. Dneska za víc. No, tak to... Ano, a poroste to. Petr Hanč! Tak já vám to tak zadám. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.